Ahoj, jmenuji se Josef Boudník a vítám vás na pokračujícím videu Up the Mind. Tohle video bude o tom, že vám vysvětlím a ukážu, jak funguje práce s předměty, práce s učebnicemi nebo s nějakýma zdrojema, které chcete studovat, a jak si z toho vytvářet kartičky. Ohledně kartiček a jak kartičky fungují, to bude v dalším videu. Tohle je opravdu jenom o tom, jak zpracovat nebo pracovat s tou učebnicí. Bude tady demonstrace chatu, bude tady demonstrace voice chatu. Tak pojďme na to. Založíme si předmět. Já si založím meteorologii, protože ji mám nachystanou. Meteo. Vytvořil se nám předmět, tady už vidíme balíčky, knihy, import kartiček. Import kartiček, ten máme k tomu, aby jsme mohli naimportovat karty, kde máme jeden sloupec je třeba v češtině, druhý je v angličtině a chceme si z toho udělat vlastně takovéhle kartičky na slovíčka například. Rozberu taky později, teď se tím nebudem zabývat. Balíčky jako takové, u balíčku každý balíček v sobě může mít kartičky a těch balíčků můžete v tom předmětu mít spoustu, kolik chcete. Stejně tak tam můžete mít, kolik chcete knih. Pokud vytváříte kartičky z knihy, tak vždycky bude ta kniha vlastně navázaná na tu kartičku. Pokud vytvoříte kartičku ručně, tak nebude. Tak pojďme na to. Klikneme na knihy. Knihu tady žádnou nemáme. Naimportujeme si meteorologii, což máme tady, meteorologii. Má to 18 mega. Ten import bude trvat nějaký 2-3 minuty a je potřeba z toho vlastně nějakou vektorovou databázi, aby to AI s tím mohlo dobře pracovat. Tady dáme nahrávat a teď to prostě bude nějakou dobu trvat. Tady můžete vidět, že vlastně ta učebnice má 215 stránek, čím více tam stránek, tak tím díl to bude trvat. Co je ještě důležité říct, nenahrávejte tam prosím dokumenty nebo PDF, který obsahuje jenom obrázky, s tím pracovat úplně neumíme. Ty PDF by měly být textový. Můžete si to vyzkoušet jednoduše, jestli je to text v tom PDF, když zkusíte ten text na nějaké stránce vybrat a vyberete ho, že se vám podbarví jako vybraný text, tak to znamená, že je to text a není to obrázek. Pokud vám to vybrat nepůjde, pravděpodobně někdo to naskenoval a je to hromada obrázků a s tím my zatím pracovat neumíme, ale samozřejmě v budoucnu to budeme umět taky, ale momentálně bohužel ne. Takže knihu máme naimportovanou, takže si ji rozklikneme. Za nějakou dobu se nám hezky načte. Tady můžeme vidět chat, který vám tady dává hlášku, že se můžete zeptat na cokoliv z meteorologie, z té učebnice. Můžete si ho tady schovat. Vidíte tady prostě 215 stránek, můžete si to přiblížit, oddálit. A tady vidíte textový režim, režim obrázku. Režim obrázku znamená, že tady máte třeba obrázek, tak ho můžete takhle vybrat a můžete se na něj zeptat v tom chatu a ten chat vám ho zanalyzuje a řekne, co na tom obrázku je. Což je za mě super funkce, protože tím, že úplně neumíme pracovat s těma obrázkama v té učebnici,
v tom vyhledávání takhle, tak vy můžete si vlastně ten obrázek takhle vybrat a hezky si ho vlastně nechat zanalyzovat a tím pádem to máte skvěle vyřešený. Tady vidět, že to vlastně pracuje s učebnicí, můžete to přepnout i do obecných znalostí. Obecné znalosti znamenají, že to vyhledává z té znalosti, co má ten AI model. Pokud to přepnete na učebnici, tak to vyhledává jenom v učebnici. Pokud se ho zeptáte na něco, co v té učebnici není, on vám řekne, že to vlastně v učebnici není a přepne se na tu obecnou znalost a odpoví vám z té obecné znalosti. Dobrý to tady je v tom, že vy můžete vlastně jednoduše vidět, jestli to je z té učebnice nebo není. Pokud to není z učebnice, tak už je na vás, jak se rozhodnete, jestli je ta informace pravdivá, nebo si ověříte, nebo jak s tím dál budete pracovat. Za mě je to skvělá věc, protože obecné AI takhle nefunguje. To vám odpoví vždycky, ale nevíte, jestli to pravda nebo ne. Tak tady už můžete vidět tu analýzu, můžete si to přehrát nebo vytvořit kartičky. Já to pustím chvilku, protože jinak bychom tady čekali dlouho, protože než se to přehraje, tak je to prostě dlouhý text. Ono to vlastně zpracovává, on převádí to na tu řeč a za chvíli to bude to mluvit teda v češtině, proto máme to nastavené v češtině. Kdybyste si to přepli do angličtiny nebo jiného jazyku, tak to na vás bude mluvit v tom jiném jazyku. Obrázek, který popisujete, je diagramem znázorňujícím naklonění zemské osy. Zde je podrobný popis. Zobrazení Země. Země je představena jako koule s viditelnými pevninami a oceány. Osa rotace. Přímka označená jako osa rotace prochází Zemí, nakloněná vůči vertikální orientaci. Rovník. Horizontální čára, označená jako rovník, obkružuje Zemi v jejím nejširším bodě. Ekliptická rovina. Další čára, označená jako ekliptika, je zobrazena pod úhlem k rovníku. Úhly jsou uvedeny. Jo, takže jste mohli si poslechnout, jak to zní to docela dobře na češtinu. Já to mám to nastavení, že je to rychlejší, můžete si vlastně tu rychlost přepínat. Já to mám na 1,25, protože to stíhám vlastně vnímat. A je to vlastně na vás, jak si to nastavíte. A co je další věc, můžete si tady z toho textu, co vám to vytvořilo, vytvořit kartičky. Normálně kliknu vytvořit kartičky a za několik vteřin mě to vyhodí vlastně 7 karet, které jsou vlastně o tom, co se vlastně děje z té analýzy toho obrázku. Vy si můžete tu kartu přidat, pokud chcete. Jo, ještě důležitá věc, pokud vy tady kliknete vytvořit kartičky a není tady vytvořený žádný balíček, tak ono to vytvoří defaultně balíček základní, který už máme tady v těch balíčkách, tak tam máme základní. Když dám přidat, tak vlastně tady tu kartu už mám přidanou vlastně v balíčku základní a tady vidíte, že mám balíček základní pardon, a mám tady tu kartu, která vlastně má přední stranu a zadní stranu. Samozřejmě můžete si to zase přehrát česky nebo v jazyku, jakým chcete. K balíčkům a fungování karet to bude jiné video, protože by to bylo jinak velmi dlouhý. Takže se vrátíme k učebnici. Jak vidíte, tady máme ty karty, můžeme je přidat všechny, odmítnout všechny, po případě odmítnout jednotlivý, můžeme upravit, to znamená, můžeme tady takhle to jednoduše změníte, dáte uložit a ta karta už je prostě jiná, je vámi upravená, dáte přidat všechny a máte všechny přidaný. Nepřidal tu 7. z toho důvodu, že ta už tam byla. Tu jednu jsem přidal manuálně, nebo jenom tu jednu jsem přidal a pak jsem dal přidat všechny, proto tady máme importované jenom 6 karet v tomhle obecním importu. Takže to je, co se týče obrázku. Dále můžeme pracovat s textem. Teď se nám to zase zpátky přeplo do textového režimu. Tady máme nějaký panel. Vy můžete si to nechat přečíst. Funguje to jednoduše. Takhle si to vyberete. Stejný ten výběr funguje v tom PDF, jak jsem vám to říkal při tom importu té učebnice.
Pokud vám ten text jde v tom PDF vieweru nebo nějakým prohlížeči takhle vybrat, je to text, není to obrázek. Takže nechám to přečíst v originále, to je v angličtině. The temperature and dew point, saturation temperature figures, and their relative closeness in weather reports give the best clues. If they are less than 1 degree apart, you can expect fog or low cloud. Můžete slyšet, že je to rychlé. Teplotní a rosný bod, teplota nasycení a jejich relativní blízkost v meteorologických zprávách poskytují nejlepší vodítka. Pokud jsou od sebe méně než 1 stupněn, můžete očekávat mlhu nebo nízkou oblačnost. Jo, takže teď jste slyšeli vlastně ten překlad do češtiny. Můžete se na to zeptat, pokud vás to zajímá víc v tom chatu, což se dělá takhle. On vám ten koncept vysvětlí víc dopodrobna. Takhle to doma pošlu a vlastně začne mi to vysvětlovat. Jo, takže a zase můžu z toho vytvořit klidně karty. Kliknu, vytvoří se mi. Jo, mám tady 3 karty, přidám, jsou v balíčku základní. Jo. A druhá věc, zase můžu si nechat přehrát. Kliknete, přehrajete, poslechnete si, nemusíte to číst. Stejně tak můžete vlastně tady tohle vyberete a vytvořit kartu, on z toho textu vygeneruje karty, zobrazí vám je zase v chatu. Jo, máte tady 3 karty. Můžete přidat. Jo, přidal. To je takhle, to je vlastně tohle. Zeptat se, to jsem vám všechno ukázal. Můžete to takhle normálně proklikávat. Tady je třeba radiace, můžete se zeptat na tu radiaci, můžete s tím nějak diskutovat. Důležité je tady říct to, že vlastně tohle vám genericky nevytvoří hromadu karet. Je to postaveno na takovým principu, že vy musíte procházet tu učebnici, musíte vlastně ten kontext nějak vnímat, nějak s ním pracovat a na základě toho si pak vytváříte ty kartičky. Má to jednu velkou výhodu. Díky tomu, že to zpracováváte takhle nebo s tím pracujete takhle, tak se vám to daleko s nás pak bude učit a daleko s nás si budete vytvářet ty paměťové kotvy. Paměťová kotva znamená, že vlastně se vám to rychleji pak bude vybavovat a nebude to pro vás taková velká námaha, protože vy víte už ten kontext, víte, o co se tam jedná a pak pro ten mozek je daleko snazší si ty informace k tomu ukládat. Co je důležité říct, potom k těm balíčkům, to vám ještě jednou pak vysvětlím, je potřeba ty karty opakovat každý den nebo minimálně obden, aby to fungovalo. Ale k tomu se pak dostaneme. Teď vám zkusím ukázat nebo ukážu vám voice chat. Voice chat funguje tak, že si tady zapnete ten voice chat, povolíte mikrofon a můžete už mluvit. Ahoj, můžeš mi vysvětlit, co je radiation? Ahoj, rád ti vysvětlím vybraný text. Ve textu je zmíněno, že teplota a rosný bod, teplota nasycení, v meteorologických zprávách poskytují užitečné vodítko. Když jsou tyto hodnoty podle učebnice na straně 1. Teplota a rosný bod, saturační teplota, v meteorologických zprávách poskytují nejlepší vodítka. Pokud jsou Ahoj, vysvětli mi, co je radiation.
Omlouvám se, ale v zadaném kontextu z učebnice není pojem C-radiation zmíněn ani definován. Ahoj, vysvětli mi C-insolation. Insolation, neboli příchozí sluneční záření. Jakou je sluneční záření přijímáno jednotkovou horizontální plochou v jakémkoliv bodě nad povrchem Země. Závisí na různých faktorech, ale pro naše účely jsou nejdůležitější sklon slunečních paprsků a ztráty způsobené atmosférou. Insolace je maximální v místním poledni. Super, děkuji. A teď mi vysvětli, co je convection. Konvekce je jedním ze 3 primárních mechanismů přenosu tepla v atmosféře. Zahrnuje vertikální pohyb vzduchu, což může vést k turbulenci a tvorbě oblaků. Když je vertikální pohyb menší, vzduch je stabilnější a méně hrbolatý, protože má tendenci odolávat vertikálnímu pohybu. Super, děkuju, to mi stačí. Není zač. Pokud budeš mít další otázky, neváhej se ptát. Takže tady jste mohli vidět tu demonstraci toho voice chatu. Není to úplně ještě vymakaný, ale pracujeme na tom. A zase, pokud s ním takhle budete komunikovat, chcete z toho vytvořit karty, stačí kliknout, vytvoří vám karty, chcete si to zpětně přehrát, protože se vám to nechce číst nebo jste unavení, kliknete přehrát, on vám to zase přehraje. Jo, takže toto je demonstrace toho, jak pracovat tady s tou učebnicí. Ještě tady mám takovou super věc, mám tady otázku z meteorologie, to znamená vlastně kde se bere zdroj tropického kontinentálního vzduchu, který má vlastně dopad na Evropu v létě. Odpověď C, je to vlastně Jižní balkánský region a Blízký východ. A já můžu vlastně tady udělat, skopírovat ten obrázek a sem ho můžu vložit. Takhle ho vložím, už je tam a dám odeslat a on vlastně vám to vysvětlí a řekne vám, jaká je odpověď. Takže tady můžete vidět správnou odpověď C, Jižní Balkán, Blízký východ. Což je super, protože když se učíte třeba autoškolu nebo něco, kde máte zdroj těch otázek odpovědí a máte k tomu i tu učebnici, třeba v PDF-ku, tak to můžete takhle kombinovat a jednoduše si vyhledávat, proč to tak je a jaká je správná odpověď a tak podobně. Takže to bylo tak v kostce rychlá ukázka toho, jak vlastně to naše UpTheMind funguje. V dalším videu si ukážem balíčky, popřípadě tady import kartiček a studijní plán. Studijní plán je super na to, že vy můžete vlastně díky studijnímu plánu si rozložit to učení a máte nějaký plán třeba na měsíční nebo 2měsíční učení, protože třeba za 2 měsíce máte nějakou zkoušku a chcete se učit každý den, ale nechcete to třeba přepálit, takže na to je ten plán super a to vám ukážu taky příště. Tak jo, mějte se fajn a uvidíme se u dalšího videa o UpTheMind a tentokrát to bude o kartičkách.